Ahoj, tady si Sel a já znám posledního Snapchatu v tomhle roce pro Minecraft 1.17 Caves and Cliffs update s názvem 2251a a tenhle se Snapchat tak přidává nového moba jménem Axolotl, český, tak se mu taky říká vodní dráček, ale nejenom tohle z toho nového moba, ale zároveň tak tady máme i různé novinky a změny, na který se taky půjdeme podívat. Ti axolotlové jsou opravdu poměrně dost roztomilí, za chvilku tak si je půjdeme představit, co všechno dělají, umí a tak dále, ale ještě předtím, tak tady máme tuhle tu obrovskou hromadu TNTček, která tady samozřejmě neleží jen tak bezdůvodně. A mimochodem, já jsem to říkal už v minulém videu, ale spousta z vás tak se mě ptá, co chystám za 100 000 odběratelů. Já už to mám tak nějak vymyšlený, ale jak jsem říkal, tak samozřejmě se to dozvíte jenom pokud někdy na 100 000 dosáhneme. My už se tomu blížíme, takže rozhodně budu moc rád, pokud mi odběr dáte. No a zároveň tak vám potom po novém roce žádný další novinky z Minecraftu neuniknou. Ale my tady půjdeme zapálit tyhle si týntíčka, ale ještě předtím, tak tady na tohleto vyhodíme tyhle si dvě věci. Vyhodíme sem shulker box a vyhodíme sem bundle. Tyhle itemy tak by ve všech dřívějších verzích zmizely a přišli byste o veškeré věci, které v nich máte uložený, ale to tak už se teďka nestane. My když to sem vyhodíme a zapálíme tyhle týntíčka, tak tady tyhle věci zůstanou. A vidíte, měli... Chvíli jste tam mohli vidět to dřevo, já vám to trošku zpomalím, abyste to viděli. Každopádně to dřevo tam bylo, samozřejmě potom tak to dřevo odbouchly ty další TNTčka, ale ta změna je jednoduše v tom, že když zničíte, když to ukážeme ještě jednou, nějaký ten shulker box nebo třeba ten bundle, tak jednoduše se zničí ten shulker box, ale veškerý ty itemy tak z něj vypadnou a nepřijdete o ně. Takže není to už takový prostě super jakoby drsný na to, že vám prostě odbouchnou se prostě naraz strašně moc věcí. Když teďka tady ukážeme trošku víc názorně, tak vidíte, že bundle se zničí, ale ty itemy tak tady krásně zůstanou a přečkají prostě na to, aby se mohli sebrat. Mimochodem, tady jsem dal tuhle zeď a jak vidím, tak jsem udělal dost dobře, protože jinak by chudáci axolotlové asi úplně nepřežili. Já jsem sem zpátky doplnil alespoň částečně tu zem, aby jsme tady mohli ukázat další ty novinky. A jako první z nich, tak se tady budeme ukázat změny, co se týkají těchto z těch nových redstoneových bloků, neboli skal k senzorů. Ty změny tak se týkají především toho, jak se chovají tyhle ty bloky s vlnou a jak reagují na ty různé frekvence. Tou první věcí z toho, tak už jste si mohli všimnout, je to, že když chodíte po vlně, tak ten skal senzor to nezaregistruje, na rozdíl toho, když chodíte po nějakém bloku. To je vlastně velmi podobný, jako když my sem dáme proti, nebo spíš mezi ten zdroj té vibrace a mezi ten skal senzor tu vlnu, tak taky to ten skal senzor nezaregistruje. Až když máte přímou čáru k tomu senzoru, tak teprve potom to zaregistruje. Velmi podobně tak se chová to, když hodíte vlnu na nějakýkoliv blok, nebo spíš ten item vlny na jakýkoliv blok, tak též to ten skal senzor nezaregistruje. Ovšem, když hodíte jiný item nevlnovej, tak to naopak zaregistruje. Další věcí, co je velmi podobná, tak je to, že když spadnete na nevlnu, tak tady máte prostě tu registraci toho, když spadnete na vlnu, tak se opět nic nestane. Koberce ale na rozdíl od vlny nefungují právě tímto způsobem a tudíž pokud po nich chodíte, tak stále vysíláte ty vibrace, i když by téměř logicky dávalo smysl, kdyby právě žádný vibrace z toho koberce nevycházely. Mimochodem, možná už jste si toho všimli, ale tenhle ten skalk senzor tak není pod vodou z ledajakýho důvodu, ale z toho, že když se zaposloucháte, tak neslyšíte vůbec, ale vůbec nic. Což je přesně to, co je naprosto super. Teďka ten skalk senzor položíme takhle tady a budeme opět poslouchat. Tak tady dělá tenhle ten zvuk, který ale samozřejmě by potom mohl být časem otravný, nebo byste ho prostě nechtěli mít možnost slyšet v nějaký pasti. A tudíž právě tady budete mít tu možnost ten skalk senzor waterlogovat tak, aby žádný zvuk nevydával. Samozřejmě brát z tohohle z toho redstone tak je trošku složitější, jelikož nyní tak tady nemůžete prostě vedle toho dát redstone, jelikož se vám tady vyleje ta voda, takhle třeba sem blok dát nemůžete. No a repeater nebo nějaký redstone sem prostě taky nedáte. Tudíž tady existuje jediný způsob, jak z toho brát ten signál, a to je přes ty komparátory. Když teďka půjdeme, tak si ukážeme, že tohle se krásně rozsvítí. Ale kdybyste chtěli detekovat, jak daleko ten signál je, tak to podle mě není možný, protože když sem dáme repeater, tak se ten repeater bohužel nerozsvítí. Tamhle na nás chudáci čekají, my se na ně za chvilku budeme podívat, ale ještě tady máme poslední změnu skalk senzorů, a to jsou změny těch různých frekvencí podle toho, co různě děláte. Například, že tohle tak je prostě jednička, skok, tak může
být zase něco jiného. Vidíte, že to se rozsvítilo až tamhle dozadu. A tyhle ty změny těch frekvencí tak budou věc, která bude pravděpodobně pokračovat v dalších snapshotech podle toho, jak jim bude přicházet různý feedback, takže jim rozhodně můžete napsat přímo na Twitter nebo třeba na Reddit, případně na e-mail. Poslední věcí s kalaxenzorovou tak je to, že nově tak už se nezapočítává to, když začnete jíst, tak už to nesebere ten signál. Vidíte, že teďka se to prostě nezapne, ale předtím by se to zaplo. Ale pokud skončíte jezení, tak naopak se to zapne a to můžete zaregistrovat. Konečně se dostáváme k těmhle těm roztomilým obojživelným mobům, axolotlům, neboli jak jsem říkal na začátku, vodním dráčkům. Jak vidíte, tak máme 5 různých variant, na Minecraftu jsme viděli ještě zelenou, ale ta se do tohohle snapshotu nedostala. Máme tuhle tu růžovou, hnědou, žlutou, pak tohle tu jakoby bílou nebo super světle modrou a potom tuhle tu fialovou modrou, ale tahle ta tak je super vzácná varianta, která se spawne pouze v jednom případu z 1200, takže to je jinými slovy žádná 83%, takže pokud tohle se potkáte, tak je to opravdu super, super vzácný, ale tyhle se tak mají šanci normálně se spawnout přibližně 1:4. Axolotlové se zatím nespawnují a tudíž musíme naklikat takhle v kreativu buď pomocí těch vajíček spawnovacích nebo pomocí těch kyblíků s axolotlama, v případě samozřejmě pomocí komandu. Teďka si budeme teda je trošičku představit. Jako první věc, kterou si ukážeme, tak je to, že axolotlové tak vás budou sledovat, pokud máte tropický ryby nebo kyblíky s tropickýma rybama. Tohle stop tak se ale potom ještě v budoucnu bude moc možná změnit, takže to nemusí být prostě na pořád, ale když tady tyhle ryby máte, tak ty axolotlové vás za prvý budou sledovat a za druhý tak je s těma rybama můžete rozmnožovat. Když teďka tady rozmnožíme ty axolotly, když se nám to podaří, oni tady všude kolem nás plavou, tak by se nám tady za chvilku mělo narodit prostě malý axolotlátko. Uvidíme, jestli tady někde bude a tohle rybu dám už pryč a zatím tady žádný chudák axolotlátko tady už bude. A tady už máme, hele, hnědý se nám narodil, i žlutý se nám narodilo, no výborný. Tak tady máme krásně prostě axolotla malinkýho, který je samozřejmě ještě o něco roztomilejší než ten velký axolotl. A upřímně, nejsem teďka jistý, co je roztomilejší, jestli ty super malý želvičky, anebo tenhle ten malinký axolotl, jako obojí je extrémně roztomilý. Jak vidíte, tak tyhle ti vodní dráčci útočí na ryby a za chvilku tak toho z toho tady bude obrovský masakr, kdy tady jenom na hladině budeme mít tunu a tunu ryb. Zároveň tak ale neútočí pouze na tyhle ty malý ryby, což by se dalo pochopit, že jo, jestli jsou menší než oni, ale dokonce i na ty chobotnice, které jsou logicky větší naopak než ty dráčci a chobotnice chudáci tak nemají jedinou šanci proti nim cokoliv dělat, ani utíct se stihnou, ani se nějak bránit, jinak nemůžou, takže chudáci to mají asi, pokud jsou tyhle dráčci v okolí celkem spočítaný. Na delfíny ale neutočí, takže toho se rozhodně nemusíte bát. Tenhle ten mob tak je ale poměrně plachý. Ovšem, když tady spawneme nějakýho drowned, tak oni půjdou prostě pryč nebo si ho nebudou všímat a ten drowned tak na ně bude útočit a oni s tím nebudou nic dělat. Ale jakmile si vezmeme do ruky tuhle tu tropickou rybu, tak se najednou na něho vrhnou a začnou ho zabíjet. Ten drowned tak proti něm nemá šanci. Pokud jich je tady opravdu velký množství a vidíte, že se jim nemůže nějak ubránit. No a pokud my tady máme nějakého tohle toho round a oni na ní útočí a my tohohle toho moba zároveň hitneme, tak oni by nám potom měli dát vlastně nějaký efekt regenerace a zrušit veškerý negativní efekty těžení. To se aktuálně neděje, ale v budoucnu tak by se to dít mělo. Pokud axolotla něco zraní, tak má určitou šanci, že začne hrát mrtvýho a v tomhle stavu tak na ní žádný další mobové neutočí. Vidíte, že tenhle ten drown tak si ho přestal všímat a šel na nějakýho jinýho. A zároveň, jak jste mohli kolem něho vidět ty bublinky, tak ten axolotl se dokonce v tomhle stavu dokáže healovat, respektive prostě začne nabírat znova životy. Jak jsem říkal, tak axolotlové jsou oboživelníci, ale mimo vodu tak to úplně nemají rádi a tudíž vždycky se budou co nejrychlejš snažit k nějaký vodě dostat. Po 5 minutách tak totiž začnou usychat a po chvilce samozřejmě uschnou úplně a umřou. Před tím uschnutím taky ale dokonce může zachránit taková věc jako déšť, takže pokud byste si to zapli, tak teďka on tady vydrží prostě nekonečně dlouho, pokud byste teda neschoval třeba tady pod strom, ale stejně on se brzo doplazí do té vody. Zároveň tak ale i když oni to úplně nemají rádi takhle mimo tu vodu, tak občas je můžete vidět, že z té vody vyskočí takhle prostě hnedka na ten břeh a chvilku tady jsou, než zase zpátky skočí do té vody.
Pokud hrajete na Minecraftích serverech, tak víte, že spaní občas může být celkem otravný. Protože v klasický vanile tak musí spát úplně všichni hráči na to, aby šla přeskočit noc. To samozřejmě tak se dřív řešilo především tím, když jste napsali lomeno AFK a tím pádem to šlo přeskočit normálně. Nebo třeba na Mineru, tak teďka na to máme datapack, který tohle to právě dělá, že stačí, aby se vyspal jenom jeden člověk. Ale konečně tak to budete mít přímo ve vanile a to pomocí nového game rulu, který se jmenuje Game Rule Players Sleeping Percentage a defaultně je tato hodnota nastavená na 100%, protože samozřejmě to jsou procenta, kolik procent hráčů musí na serveru spát na to, aby šla přeskočit ta noc. No a defaultně tak je to nastavený na 100%, což znamená, že právě musí všichni. Ovšem, když to dáme třeba na 50%, tak teďka, kdybychom tady hráli dva lidi, tak stačí, aby se vyspal jenom jeden. Pokud to dáme potom na 1%, tak samozřejmě stačí, aby se vyspal pouze jeden člověk ze 100 na to, aby přeskočila se noc. No a pokud bychom to dali na 0, tak potom stačí, aby se vyspal kdokoliv, i když tady bude prostě víc než 100 hráčů. A noc se přeskočí. Zároveň, pokud byste to dali ale na víc než 100%, třeba já nevím 101 nebo klidně 150, to už je potom jedno, tak potom se nemůžete vyspat a přeskočit noc nikdy. Nezapomeňte mi napsat, jak se vám líbí nový mob Axolotl, nezapomeňte mi dát odběr, pokud nechcete, aby vám cokoliv uniklo. Tohle jsou tak už ale všechno a já se budu dělat nějaký další video zase nikdy. Takže čus! Take me or leave me.